Inkasní společnost na vymáhání a správu pohledávek po celé České a Slovenské republice. www.správavašichpohledávek.cz. Ale kluky pudrovat nemusíme, ne, ale. A kdybyste chtěli, tak jako máme tu možnost, jo. Dobrý, já už jsem napudrovaný za ten život. Dnes uvidíte skupinu Mandraže a probereme i Pepovo tričko, které na koncertě nejde přehlédnout. Takový to tričko, velký tři nápisy tam máš, jo? Tam je sex, drogy a videohry. Ano, videohry, to je pravda. To se dá brát jako specifikace skupiny Mandraže? Úplně ne, já jsem třeba videohry nikdy nehrál. Se skupinou Mandraže vyráží dnešní limuzína. Pánové, čau, ahoj. Ahoj. Vy teda pravda nejste kompletní tady, že jo? Protože to auto, ať se zdá, že je 9-metrový a že je velký, tak je vlastně docela malý, to jsme tady zjistili teďka. Jo, já jsem si myslel, že to bude jako větší, no. Když člověk vidí jako ty záběry, co se v těch limuzínách někdy děje, tak teď tak jako študuju, jak by se to asi mohlo dít. Počkej, co máš na mysli, co se děje? No tak různě. Ty myslíš ty úplně jiný pořad? Různě. Takhle, pokud jsi přišel s nadějí, že se dneska něco odehraje tady, jo? Já to vůbec jenom tak jako mě to napadlo, že já jsem v tom nikdy neseděl. Teď. Takže to je premiéra teďka, jo? Pro mě určitě. Hezky. Tak to, kdyby tady byla nějaká hezká slečna, mohlo to dopadnout trošku líp, byť? No, myslím, že to dopadlo úplně stejně, ale jo, nechme to, pojďme tak dál. Tak je to v pořádku. Ne, jinak takhle, abyste věděli, bar je volnej, cokoliv k dispozici, tak. Můžete si dát klidně vodu nebo šťávu rybízovou, co chcete, jo? Jo, takže otevři tu vodku a jedem. Hele, můžem klidně, jestli chceš, tak si dáš. Vždyť já musím ještě to. No tak vidíš. Takže bez alkoholu začíná naše limuzína. Chlapi, vy máte za sebou docela megalomanský turné, bych řekl, z toho loňského roku, kdy jste teda v prosinci všechno zakončili těsně před Vánocema. Mm-hmm. To vlastně je takový jako druhý turné, co jste měli, jste jeli jako part one a part two, jak jsem to teda čet, jakože první a druhý díl. Jaký z toho máte zážitky, protože to bylo přece to největší, co jste zatím jako kapela dosáhli, ne? No asi jo, asi to bylo fakt největší turné, určitě my jsme právě jeli na jaře a to bylo vyprodaný vlastně asi všechny koncerty. A to bylo super, a tak proto jsme ještě jakoby nastavili a udělali ještě part 2. A to bylo taky super, jako to byly úplně jiný města, jiný vsi. Ne, tak já vás vlastně vnímám možná trošku víc než jiný kapely, protože jste taky z Plzně, já jsem taky z Plzně. Takže vlastně vnímám tu dráhu ještě v té době, kdy jste měli třeba jedny z těch prvních singlů, tak jako jste zkoušeli někam se dostat. Teď si myslím, že se to podařilo velmi dobře, že jste jedna z těch nejžádanějších kapel v České republice. Jaký to je ten rozdíl pro vás jako pro ty hudebníky, když tohle to dosáhne málo kdo? No, to moc rozdíl není. Není? Hraješ koncerty furt stejně. Já vím, ale tak v té první chvíli, když jsi v klubu, tam přijde 50 lidí, ne? Třeba, jo, když začínáš. Super, no, to... Teď máš vyprodaný haly a už jako se na to koukají úplně jinak, ne? No haly ne. Haly úplně ne, ale jako je to super, no, je to fajn, když člověk jako ví, že ty lidi tam přijdou jako jenom jako vyloženě na tu kapelu, tak je to takový dobrý pocit, no. Mně se strašně líbí, jak jste úplně vyklidněný, jo, prostě. Tak oni přijdou na to pódium, tam to prostě všechno rozsvítí, rozáří, prostě úplně takový, jako řekl bych, showmeni megalomani. A teď tady sedíte prostě úplně v pohodě, jakože že klídek a pohodička. Jste takový jako introvertnější typy normálně v tom běžném životě. No jak kdy, já teda, o mě všichni lidi říkají, že jsem hrozný flegmatik, ale přitom já mám pocit, že jsem strašný nervák, teda, jo, protože... Já si docela vůbec nemyslím, že to lidi o Pepovi říkají. To zase vím já, ne? Ale jak se rozjel, víte, ta jednou teďka. Takže ty si myslíš, že jsi takový jako... Nervóza ze všeho, jo? Cokoliv přijde, jak tě prostě urazí, naštve? Ne, to úplně ne, já jsem takový jako, já si myslím, že jsem flegmatik, ale do určitý chvíle. Ta chvíle, když se naplní, tak pak už nemám žádný meziprostor, pak už jenom vidím... Bouchnou saze potom v těch kamnech prostě a vidím, je konec. Vidím rudě a už je konec, no. Jak to máš ty? Já jsem flegmatik a nebouchnu. Nikdy? No, zatím ne. No, to je taky divný, ne? To není úplně jako standard. Tak třeba se to... stane a bude to fakt velký, jednou bouchnu a bude to fakt
Ne, já to mám zažitý totiž právě z těch koncertů vašich, kde standardně přicházíte na pódium, že jo, ta velká scéna, prostě show, efekty, tohle vy tam jdete, prostě na kopávačka a hodinu a půl, třeba jako bych necítil tu pasáž toho, že by to jako bylo jako volnější, jako pohodovější, jo, právě. No, protože na tom koncertě tam je právě ta správná atmosféra, kdy prostě ty lidi tě ženou dopředu, ty zase ženeš ty lidi a tam, když to jakoby se spojí tyhle dvě energie, tak to je jako neuvěřitelný, že vlastně na takovém malém prostoru je najednou spousta jakoby energie od těch lidí i od té kapely. A tak jako tady snad se po nás jako nechce. Takže takhle, vejdeš na to pódium, vidíš tam ty holky, tu energii v té první řadě třeba, jo? To tě jako nabije? Mě nabíjí i kluci, jako nejenom holky, to, tak prostě ty lidi, kteří tam prostě přijdou na ten koncert a jsou nadšení z toho, že vidí tu svoji oblíbenou kapelu. A ta kapela jim to prostě dá na zpátek. No. Já jsem na tom koncertě jednou viděl, že jsi tam měl tričko, myslím, že tam byly 3 nápisy. A teď mě teda možná opravdu, jsi tam měl sex. Co jsi tam měl potom? Takový to tričko, velký 3 nápisy tam máš, jo? Jo, tam je sex, drogy a videohry. Ano, videohry, to je pravda. To se dá brát jako specifikace skupiny Mandraže? Úplně ne, já jsem třeba videohry nikdy nehrál. Ne, ale teď vážně teda, zaberu si možná do jednoho takového jako nechtěného tématu a berte to jako ze strany fanouška teďka, jo? Jako fanoušek skupiny Mandraže se ptá, doslechlo se, teda nebo doneslo se i ke mně, že Vítě právě jako nepodlech úplně těm videohrám, ale spíš jako těm drogám. Tak se na to teď ptám jako vysloveně, fakt jako fanoušek, jo? Neberte to ode mě nějak útočně. Jasný, pohodě. A na co se teda ptáš? Jestli to došlo jakoby v těchto hrách, ne videohrách, ale v těch drogách, tak jako že Vítě teďka by měl nastoupit nebo nastoupil na léčení z drog. Tak potom teda jako nic nevím. Asi bych měl o tom vědět, kdyby nastoupil na léčení, ale nevím, myslím si, že to jako je nutný. Ne, já jsem rád, že to říkáš, chraň Bůh, naopak právě, tak teď možná mám tu výhodu, že se na to můžu zeptat a proto se na to jako otcovský trošku, se na to ptám, jak to je. Ale to by ses asi měl zeptat jako Vítě, já nemůžu tady mluvit jako za něj, ale nevím jako o ničem, co by dělal jako špatně, tak to zase jako není. Takže v Mandraže ve skupině všechno v pohodě, všechno klape. Jo, no jasný. A vidíš, hele, jak jsme to zachránili, tak to je důležitý. To není co zachraňovat, tak to prostě je a to jako jestli to někdo jako říká, nebo jestli se to někomu tak jako zdá, no tak jako my s tím stejně nic neuděláme, říká se spousta věcí, mně se taky říkalo, že jsem homosexuál. A je na to vůbec nějaká obrana v ten moment, jako víš, že ono se letzby proti těm spekulacím jako těžko vůbec něco říká, že jo? No právě, proto je nejlepší neříkat nic a ono se to nějak jako vyvrbí, ať si lidi myslí, co chtějí, teď je to vlastně úplně jedno, protože jako lidem, který znáš, který tě rozumí, nic vysvětlovat nemusíš a ty, který tě nesnáší, tak ty to stejně nepochopí, takže je to úplně jedno. Dneska ještě uvidíte, jestli dojde na nejhorší a budeme schánět pytlík. Ale mě teda trochu špatně, protože jedu jako zády proti směru a to se mi vždycky dělá špatně, takže já se snažím udržet, abych... Výborně, tak já najdu pytlík, myslím, že to je ideální pozvánka na dnešní díl limuzíny. Matyáše, máte teda za sebou takový extrémní rok, si myslím, v rámci koncertů a všeho. Teď v lednu to někdo mívá volnější, jak je to u vás? Máme vlastně pauzu leden, únor, březen a děláme desku. Takže ona to vlastně není úplně pauza teda. No tak je to pauza od koncertu, ale je to spíš tak dělá taková tvůrčí pauza. Tvůrčí pauza a spíš pauza od nás jako pro lidi, aby jsme taky nebyli furt někde. Takže aby se jako nepřejedli, tak teďka se stahujete do studia? Ne, do studia ještě ne. Teď se stahujeme do zkušebny, tam vymýšlíme novou desku a následně pak do studia. No to vždycky zní jako strašně nerušené, že jako někde cvičíme, vymýšlíme novou desku, ale v té realitě, jak to opravdu je, se potkáte prostě někde u těch nástrojů a fakt to je tak, že sedíte a říkáte, já třeba nevím, co uděláme, nebo druhý říká, tak to uděláme takhle a fakt se jako bavíte takhle vzájemně mezi sebou, nebo tam je někdo, kdo přinese ten hotový song a říká, hoši, tohle bude hit, já to cítím. No tak ono většinou to probíhá tak, že se sejdeme a řekneme si, no a co budeme dělat, no já nevím, máš něco, ne, já taky ne. A začíná album teda, jo? A takhle většinou začíná tvorba všech jako písniček. Až pak se třeba na 10. zkoušce, tak někdo přinese ten jakoby nápad a ten se začne jakoby dělat, tvořit a je z toho nakonec nějaká písnička, no.
pak je dalších 10 zkoušek, kdy tak jako sedíme a říkáme, máš něco? Asi nic moc. A třeba písnička Hledá se žena, tak si to hrozně pamatuju, jak to vzniklo, že takhle přesně byla zkouška, kdy nikdo nic neměl a všichni říkali, já nic nemám až příště. A Pepa říkal Vítěvi, zahraj nejblbější tři akordy, co tě napadnou hned po sobě. On to zahrál. To bude písnička. To bere. A začali jsme to zkoušet a z toho vznikla Hledá se žena. Jo, a tam si ještě pamatuju, vlastně, když jsme tu písničku měli jako nahrávat do studia, tak já teď nevím, jestli jsme měli vytopenou zkušebnu, nebo prostě jsme neměli zkušebnu, a my jsme potřebovali nutně to nějak jako naskoušet, aby jsme mohli do toho studia už jako jít připravený, ale neměli jsme tu zkušebnu, že tam bylo něco špatně. Tak jsme to zkoušeli normálně na poli, že jsme vyjeli jako s autem někam na pole, aby nás nikdo jako nerušil, no jsme vytahli kytary na tom poli a zkoušeli jsme to tam, myslím, v dodávce, že jsme otevřeli jako dodávku, no jsme si sedli dozadu a se tam drnkali, no. Takže jedna z nejžádanějších skupin v České republice zkouší na poli, jo, teda. No, vznikla tam jakoby tato píseň, no. Chlapi, co děláte, když nemakáte, když to máte tak jako pro sebe ten čas, protože vy vlastně koncertujete většinou třeba pátky, soboty, asi ne? Jo. Plus nějaký teda dejme tomu firemní večírky v týdnu, ale typuju nebo si to tak jako představuju, že třeba pondělí, úterý, středa máte víceméně jakoby takový svůj veget, je to tak? No, tak každý jinak, někdo ten veget tráví prací, třeba v basák náš, tak ten chodí normálně do práce od pondělí do pátku, od 7 do 4 nebo od kolika. A jak kdo, no, tak já třeba ještě mám další dvě kapely a ještě DJuju. A ty děláš hlavně v noci? Já jsem to pochopil z toho, že jsi přišel právě dneska na to natáčení a říkal si, od 3 od ráno jsem teda nespal. Jo, no já jako neříkám, že hlavně v noci, ale v noci mám pocit, že mi to jako docela pálí, nebo spíš teda ráno. Já jsem právě včera, tak jsem vymyslel úplně skvělou píseň, napadl mi skvělý text a to bylo právě, že jsem se probudil zase tak zhruba kolem tý 3., 4. ráno, protože trpím nespavostí, tak si vždycky sednu ke kytaře a zkusím něco jako vytvořit a... Takže my to máme s Pepou, takže já jdu spát třeba v 6 ráno a vždycky tak jako okolo 4., 5. tak se potkáme na Facebooku, jsme jediný dva online. Jo, jo. Akorát, že já mám ještě jako starý den a on má už noc. Já mu vždycky píšu, tak jsi vzhůru už nebo ještě? A máte si vždycky ještě, já si, no já už. A to už teda o těch 3 nebo třeba 4 hodin jsi schopný normálně pracovat, jako začít teda. Jo. Jo, nebo se jako víš, jestli jsi doma, ležíš, koukáš do stropu a říkáš, já neusnu, tak právě... ječkupková ve slunce se no, a nebo jestli prostě jsi jako v těch 4 hodiny prostě produktivní. No já právě ještě jako hodinu předtím, tak ještě koukám do toho stropu, to je tak od těch 2, do těch 3. Takže ve 3 už si ready. Ve 3 už jsem v pohodě, už dávám kafe a takový ty věci raní a od 4 můžu být normálně plně funkční. Chlapi, před vámi je teďka vlastně novej celý rok, ten starý, pojďme jako zapomenout. Kam by to chtěli mandraže dotáhnout během těch dalších let? Ty jo, hele, to, já jsem muzikant, nejsem sibila, takže jako nevím. A máte cíl nějaký, nebo to prostě jdete spontánně? Víš, jako neřešíme, prostě hrajem, když se dá hrát, tak hrajem, když by to nešlo, tak prostě, jo? Myslím, že to je, no, že nemáme nějaký cíl, že bychom prahli potom si zahrát někde, nebo před někým, nebo aby někdo před námi. A už jste se někdy takhle poplácali po zádech a už jste si někdy řekli, jako, hele, ty vole, fakt jsme to dotáhli daleko? No ne, asi úplně, že bychom to dotáhli daleko, ale podle mě jsme, nebo podle mě, to se prostě stalo, že jsme potom prvním turné, potom part 1 na tom jaře, když jsme si říkali, tyhle, tak jako tohle bylo fakt super. To spíš není jako o tom plácání, jakože člověk se tak jako nad tím zamyslí a zrekapituluje celou tu jeho jako kariéru a vzpomene si na to, jak vlastně začínal. Kdy prostě byl rád, že na něj přišlo 20 lidí někam, že tady v Domažlicích a teď tam najednou je prostě plný sál a říká si, jo, tak to asi není úplně špatný, jo. No takže vlastně se k tomu dostáváme, že jo? Vlastně se dostáváme. Ale není to k tomu, jako že... poplácávání, jako že jo. Ale já si myslel i předtím, jak jsme se bavili, jo, že z těch 50 lidí někde prostě, kde jste začínali, jsou to vlastně v podstatě i velký haly, já to tak jako bych skoro i viděl. Já jsem strašně rád, že my to máme jako tu cestu takovou jako postupnou, no, že to není jako, že bychom někam jako vystřelili. A. Ale že fakt jako to jde jako po schůdkách, no, to myslím, tak že je dobrý. Já myslím, že z vás cítí, že vás to jako nesemnelo, že jo? Že ono potom, když je to moc rychlý a člověk tou raketou vystřelí hodně nahoru, tak potom z nás spadne dolů, že vy to máte tak jako a jo, tak my jsme začínali tam a takhle to šlo jako postupně. Ale třeba během těch slavíků teďka, který se odehrál relativně nedávno,
tak to mě docela zaujalo, že během dvou let, kdy jste byli tenkrát na 120. místě, teď jste byli v první pětce. Já jsem vůbec nečekal, že budeme, já taky jsem nečekal, že budeme vůbec v první pětce, ale to, co se týče toho 120. místa, tak to je právě to, že ta poslední deska byla jakoby asi nejúspěšnější z těch všech, co jsme udělali. No. A tam vlastně už je ta písnička, kterou jste složili na ty tři blbý akordy teda. Ne, to byla na druhý, to bylo Hledá se žena. Tady zase byly ty šrouby, no, velký, docela jako populární byly. Tak možná teda pro mě velký překvapení, ale mám pocit, že Mandraže jsou vlastně nejskromnější kapela, nebo rocková kapela ještě navíc v České republice. No tak to určitě není. To je fakt tak vypadáte, úplně prostě víš, jako hrozně v pohodě. Fakt jako milí kluci, hrozně jste mi překvapili. A tady se pěkně jako sedí, víš co. Je, takže takhle, vy jste jako uchlácholen tady tím prostředím, jakože gauč a tohle. Ale mě je teda trochu špatně, protože jedu jako zády proti směru a to se mi vždycky dělá špatně, takže já se snažím udržet, abych... Výborně, tak já najdu pitlík, myslím, že to je ideální pozvánka na dnešní díl limuzíny. Jestli vydržíš, anebo ne. Já nemůžu totiž ani být na dětském kolotoči, ani na houpačce, nic takového, to mě to nedělá bez tyhle věci jako dobře. Takže trošku teďka přidáme plyn a uvidíme, co se stane, jo? Ok, možná budu zelenější. Chlapi, každopádně díky za návštěvu a přeji vám v tomto roce, ať se vám teda sakra daří, minimálně tak jako teďka. Čekáme Slavíka, jo? Na konci. Tak děkujeme. Mějte se, ahoj. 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 Za týden na Očku svezeme hudebního kritika Jardu Konáše, který založil portál Hudební masakry. Nenechte si ujít další limuzínu ve čtvrtek, případně při sobotní repríze. Ty holky prostě jedou furt, jako by bylo 20. Nakrucujou se to v tom klipu, jaký kurtizány, že jo. A hlavně je to pořád taková ta blbá diskoška, kterou se tady 10 let nehraje. Profi.cz, inkasní společnost na vymáhání a správu pohledávek po celé České a Slovenské republice. www.správavašichpohledávek.cz